lidi, Mike Godwin je tady. Pokoupeli si jedna ráno. One Blade od Philipse. Pokoupeli, takže na mokro zkusíme. Jenom tak. A zkusíme s pěnou. Jdu na to. 95% baterky. To vidět? Je to vidět, paráda. Fousa jsou docela dlouhý. Dobrý, ale není to na to, že bych chytil papírek, tak jak na vojně, a jo, to asi ne, každopádně prvý vodo těsný. Tváří se to tak, pod vodou žádný problém, ok, druhý s pěnou, probneme to. Nebudu tam té pěny spát nějak extra. Ale plukak si to fakt dobrý. Zkusíme ten zbytek prostě do sedu celý spěnou a bude klid. Včetně kníru. Jsem strašně zvědavý. Hele, ale zatím se mě ten strojek jeví jakože vysloveně must have. Pecka. Ještě jsem zvědavý, jak dlouho vydrží ty břity. Reálně. A tam se mně hrozně líbilo, že Philips nabízel možnost po registraci dokonce 50% slevy na nákupy náhradních břitů, takže absolutně pohoda. OK. Jdeme na to, druhá strana. Ty vola. Moment. Ty vole, tady je to normálně jak dětská prdelka. Tak to je úlet. Jdeme to doholit. Uděláme rezult. OK? Tricky part. Zbytek kotvy. Sam Zero. Čtvrtý finále, do toho pláchnu. Mám tady partie, které by mohly být voholený líp. To je spíš Griffemským strojkem. První postřeh. Ani jedno škobrtnutí, nikde ani troška krve, nikde žádný problém, nikde žádný zaseknutí, nikde žádný trhnutí. Kotvička vyholená, ty jo, jak od profesionála. Tak nám se má je zarovnat. Super. Rychlost voholení versus
versus taková ta pečlivost, kterou jsem tomu absolutně nedal. Výborný, skvělý. Hladkost voholení taky dobrý. Pod krkem relativně taky fajn, nemám si na co stěžovat. Ani jednou jsem se s ním neseknul. Ani jednou jsem se s ním nezadrhnul, což se mě u strojku stávalo docela často. Čumím, hele, nemám to zaplacený, fakt to nemám zaplacený, je to prostě moje dobrovolná iniciativa, moje vyinvestované peníze, moje veliká spokojenost. Borci, to je první strojek, chlapi, možná i ženský, tohle by na nohy mohlo být úplně super. To je první strojek, za kterým já jsem úplně totálně absolutně spokojený. Kdyby zajímalo, jestli by s tím šla jako do pohody i hlava. Zkoušet to teďka nebudu. Když. Jo, šlo by s tím úplně nádherně. Nejdu do toho. Ale veliká spokojenost, ale. Dobrý, jakože. Totálně si nemám na co stěžovat. Proučková verze je vodotěsná, nevím, jestli ta normální verze je taky vodotěsná, ale každopádně s tím holením, s pěnou a se vším bych asi šel do té vodotěsné verze. Já můžu to opláchnout. Na parádu. Voda tomu nikde nevadí. Takže lidi, díky za koukání. Jsem spokojený. Hej, já s tím někdy zkusím celou palici sjet. Uvidíme, co to udělá. OK, mějte se, je skoro pondělí, je pondělí jedna ráno, takže mějte se, dobrou noc, odebírat, lajkovat, sdílet, udělat mi velikánskou radost. Doufám, že se vám moje povlečení od Matějovského líbí, včera se vyprané, hej, ne, v pohodě, mějte se, čau.